Radikál a Iris! Tohle je Dream Team! Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Us. Dneska jdeme zase jíst podle barvy. Nevím, jestli to bude kendlet, nebo sushi, nebo klasický jídlo. Uvidíme, respektive teda instantní pizza. Ale uvidíme, Vendo, vyber si barvu, jakou bys si chtěl pak. Dáme zase černou, ne? Dobře, budeme tým černá, pak nás to stejně portne, takže v pohodě. Jo, budeme tým černá. Očividně teďka to moc lidí tady nehraje, nebo je nevidím. To bude tím, že spíš nevidím. Růžový tým vyhrál, proč jsou tam tři holky? Hele, vůbec nevím. To je divný. Je možný, že byl zrovna nějaký mod, kde byly lidi tři? Já nevím. No a cool. Teda je problém, že my Takže jo? Čtyři. V tom případě ale potřebujeme ještě Iris. Jo, je tady. Tady, jsem. Černá. Bože, ne. Oni nejdou k nám prostě, jo? A jde se tu a... No tak. Nemohu to vyspat. Dobře, tak jsme s nějakou týmkou. Dobrý, no, tak co se dá dělat? Když tak další hru, no, co se dá dělat? No a jakou dáme mapu? Já doufám, že konečně jí... Farma! Farma a pak je pizza ještě. Tam je nějaká pizza! Tak to musíme dát příště z doma 4. Ty kráso, hustý. To bude cool. Takže jdeme na pizzu. Ježišmarja, co tu máme na sobě? Počkej, proč je to tak daleko? Ty musíš káru, ty si vezmeš motorku a jedeš. Okej, okay, dobrý, tak mám motorku a jedem, jo? Naše taktika, sice nevím, jak to budem zvládat. To je divný. No tak teď jsem mega zvědavej teda, jako jestli dostanu nějaký ty zlatý rainbow věci, jo? Uvidíme, no. Počkej, tamhle jsou. Vidím, počkej, že se to sbírá. Prostě Ečko. Ečko, Maki, ježiš, Maki. To je takový, když jste to dlouho nehráli, jo, v klidu. Dobře. Hele, mám jich docela dost, jo, těch... Já taky. Těch rainbow. Já taky, tady ta holka nezbírá, tak dobrý, mám je všechny, já. Dobře, dej brvočko, jakou brokolici se snažím rychle, dobrý, mám brokolici rainbow. Okej. Okay. A tady ještě jsou, koukám, tři, to nikdo nesebral. Dobrý, tak já beru ostatní věci. Ty krásu, my zase jedem. Tým, jak to nazvem, když jsme čtyři? Nevím, vůbec tady máme vybráno, tyjo, potřebujeme černý věci, vybráno, máně. Vybrakováno tady je. Vybrakováno úplně totálně, takže do minuty a půl sbíráme, jo? Hej, napsal, snad nemám dementy někdo tady. Dobrý, ale to, bože. To zjistíme. Hele, já s Iris už jedeme pracovat. Jo, já už taky jedu teda domů. Já ještě sbírám teda poslední to. Bohužel ta týpka s náma, co hraje, tak mám na toho málo, ale dobrý, já to doženu. Já si myslím, že stejně vyhrajem, hele. Jo. A když se to tam dává, krásně. Okay. Minuta 30, už jdu zpátky. Mám, že tam bude nějaký to vozítko. Jo, já už vařím a Iris žere. Jdu, jdu. Tady vozítko, sedí na to Maki. A jedu zpátky. Tak pojedu? Aha. Jedu, mám fakt stožár. To je dobře, ale ne, ještě to tam nedávej, dokovat nedoděláme ty rainbow, jo, až tam zničit nebudou ty rainbow, jo, ať je potom, jak to říct, víš co, že by třeba ty rainbow by se dali do háje. Počkej, tak můžu vařit? Už to tam dej, dej to tam, ty budeš mít ty rainbow tam do začátku. No, dej to tam, Maki. Já to tam nedávám. No nedáváš, no už právě to tam je, už to tam dávám. Já ti pomáhám totiž vařit, teda jestli to má nějaký význam, já nevím. Nemá, já to vždycky podle mě jenom jeden, ale nevím. Nebo nevím. Nevím. Těžko říct. Ale i tak tam budu žere, pomáhat teda. A budu mačkat stejně to Ečko, aby jsme pomohli. Že co, kdyby to fakt fungovalo. Chápu, no nicméně dneska bude Iris tlustá. To je pravda, ježíte, úplně vidím to bříško tam. Ježišmarja, to by bylo dobrý, kdyby tam teď automaticky udělali takovouhle funkci, že by v podstatě cool. Mohla to jakoby prostě nabejvat, nakinout. Ještě takhle ty tváře, chápeme se. Myslím si, že už nemusíme, hele. Že to máme vyhraný. No právě, myslím si, že už máme jako pořešeno. Tak pojď Maki, jdem si hezky se. Jo a pomáháme. Jako v čem? S tím jídlem, můžeš i mačit. Ok. Nice, pěkně tam tancujem. Tady jsou jenom pro dva to je teďka. No tak počkáme. A všichni chtějí černý, proč chtějí černý, musíme jít. Protože vyhrávají, no. Tak růžová, jo? Růžová. Zase čtyřku dáme a tentokrát bych chtěl teda zkusit teda tu farmu.
Ne, on je tady i radikal, bohužel ne, radikal se asi nevyzbude místo. No, uvidíme, no. Ne, tam někdo je, my, tak jinam, se taky nám. Černá. Černá. Radikál a Iris! Tohle je Dream Team. Ne, Dream Team, Radikale! To je moc has, jaká juna. Já jsem napsal, dobrý, že Radikál to posral. Jo. Ale tak aspoň se Radikálem bude Phil. Phil, neznáme Phila, ale zdravíme Phila. A myslím si, že to bude. Oh, let's go! Počkej, ty si vezmeš košík a ty jdeš... Počkej, jak klasický košík, jaký je košík? To nešlo. Tady je košík, tady je košík. Košíkem, dobrý, beru salát diamantovej. Já jdu na salát? No, nevím, tam byl salát, ty mám ananas. Jo, má to Iris, má to Iris, pohodě. Ježišma, černý melon. Rajčata, to je cool. Ježišma, tady toho očividně moc nebude. Diamantové mléko. Tady jsou i černý houby. Ježiš, to je divný tohle. To jsou jahody. Cool. To je prostě tak divný. Černý vajíčka. Já tady mám černý obilí. Že bych mohl vzít i černou slepici rovnou. To by bylo ale taky cool. To teda. Kde je něco černýho, tady je černýho. Černý meloun, prosím, chci černý meloun, tady je černý meloun jeden. Jediný ananas dokonce, kukuřice, houba. Ježiš, ale to je hustý, jak máte ten košík, sice to je takový nepraktický asi, ale dobrý. Jako je to zajímavý, no. Já nicméně, Radikál už teda tam taky dává věci, takže já jdu rychle taky vařit, protože Radikál mě nesmí předehnat, že jo? Dobrý, no, tak já tady skoro nic nemám, jakože nevidím tak. Nic černýho. Tentokrát vaříme tím stylem, že uvaříš prostě jídlo v rendlíku. Ale, o, tak to se pak podívám. Prostě, nic není. Jo. A Iris už žere, zase. Okej, na šestí vy toho máte fakt hodně, tak dobrý. Na šílení cefu. Ještě chci brát, ale tady nic není černýho. No je hrozný, že Iris furt žere jenom. No tak buď rád. Ale tady nic není černýho, nic. Nic prostě. No, tak kašli na to, pojď to odevzdát. Jdu to odevzdat. Nějaká ta Jona, nebo jak má se mé, tak má tady taky vaří, tak. Co se vám to tam dává? Paráda. Chci ještě sbírat něco? Ne, už to nemá smysl, dobře, bych řekl. Hlavně to pojď s náma vařit. Vařím. Ježiš, to je hezký, ale jídlo, jak to má Iris. Na tom talíře vidíte to lidi, to je mega právě, kumbo. Právě. Červení jsou v celku dobrý. Jo, tam je Radikál. To je Radikál, no právě, no ale vidíš sama, že to nemají šanci. No proto ještě počkej, jde pro jídlo, že jo? Ona ještě minuta, tak nic, já jdu taky pro jídlo ještě, kurňa. No zvládnem, dobrý, tak já jdu ještě taky pro jídlo. Pravda, že ti žádný černý věci tu nejsou. Nejsou vůbec žádný. To je diskriminace. Jako jo, no, co má jako proti černým? Já si myslím, že černý jsou dobrý. Tady prostě nic není černý, jo, tady jsou nějaký bobule. Já mám jen pár věcí. Já mám dvě věci. Černý, tady jinak nic černý. Tak tady. Je černá barva špatná. To je hrozný. Prej, čekám na jídlo, chci jíst. Dobrý, no, tak můj. Asi, hele, už to necháme být, asi, myslím si, že asi i tak to vyhrajem. Takže si myslím, že za nás dobrý. Ale tady asi se moc černá nevyplatí. Barva, chápeme se. Ano, černý tým vyhrál. Pěkně. Je. Bychom si dát... Maki, víš, co se stalo? Co se stalo? Já jsem si tam stoupnul před Iris a začal jsem tam dělat nějaký pohyb, že jsem se začal jak to říct, ohybat a ona... Dej trojku. Jo. A ona, fuj, pořád to cítím. Ježišmarja. To nebudeme vysvětlovat, bohužel vyhrála čtyřka. Tak, snad půjdem s tím Radikálem. Kam jdem? Já nevím, černej nemůže mít, pojď na modré. Tak modrá. Bez Radikála jdeme. Radikál nás nemá rád. Tak je s Filem. Nevadí. Chápu, on chtěl prostě černou. Dáme pizzu, ta byla dobrá. Dobře, dáme pizzu zase. Je candy. Dobře, no. Je candy. Teďka budu vařit. Ok, tak já budu jíst. Žeru. Vozej, jsem celkem pomalá. Jo, my máme modrý, teďka jsem úplně zapomněla, jakou máme barvu. Beru všechny věci, co se třpití. Tamhle to chci, třpitivý, ano. A tady to chci taky třpitivý. Tady to chci třpitivý, tamhle to chci třpitivý. Takže tím pádem já půjdu, jo, ha, já furt čumím na tu černou. Nesmíš na to čumět, no. Kolik cca, nějak okolo tý půl, že jo, stejnak furt.
No nějak 50. Třeba. Když tam budeš mít hlavně uvařenou, musíš dát pozor na to. To je pravda, to je pravda. Třeba musím se na tebe vykašlat. Ne, žádný takový. Tady je tý modrý v celku dost, zatím to teda to tak vypadá. Jo, a jo, si vím, že vlastně, když jsme to hráli ve dvou, tak my jsme to měli jakoby vybraný tu barvu během chvilky. Takže oni tam museli stejně dát větší, víc toho, nebo nějaký větší respawn. Že to mohlo být rychlejší, protože si budem, vy to fakt obejdete a máte to. Jako jo. Nic, já už to tam teda dávám. Dobrý, beru poslední tři kousky. Tak a už jdu vařit. Dobře, já jdu ještě jeden a jdu. Dávám ti to tam a jdu jíst. Dobře, dobře. Já už vařím, takže krásně. Co do mě šťoucháš s tím vozejkem? No já si ho potřebuji zbavit. No tak to musíš počkat, že jo. Já si chci sednout, já si nemůžu tak sednout. Tak si sedni. A... Dobrý, už jdu mačkat Ečko a jim. To tam dáváte, bože můj. To jsou zvuky, jo, teďka to bude celkem dost nahlas, ale za to nemůžu. Hajčera je taky hodně dobrá. No, oni taky pěkně jako jedou, no ale ne, my jsme už máme napřed, takže my to zvládneme lépe. Či už na to, my tam to máme ještě přes 90. Máme to asi vyhraný, ale dobrý. Hej, tohle se mi začíná líbit, že tam přidala, jako abyste mohli hrát jako ve více lidi. Takže pokud máte kamarády, hrajete s těma Roblox, tak tohle je přesně hra pro vás. Žermaky, žer. Žeru. Nestíháš. Nestíhám, vy jste moc rychlí. Žerete ve dvou ještě k tomu, jo? Ono jako celkem to mačkání toho Ečka je celkem složitý. Čím bolí prst. No mě taky. Věřím. Ne, už se dostávám až na konec, vidíš? Hej, žer, maky, žer. Cítím se tak, jak kdyby někdo na mě takhle přesně křičel. Nějaký tý soutěži, jak žerete třeba hotdogy nebo nic takovýho. Tak přesně, takhle se teďka cítím. Žrát maky, dělej! Dobrý. Myslím, že to jako zvládnem, čiž na to. Už je bolí ruka. Máme 140. Jo. A ty vedle nás, ty lamy, cože? Lamy. Chápu. A Iris nám ještě něco chce přinést? Vážně. Jak to přinesla? Přinesla mi ještě jídlo. Dobrý, jdu papat. A to je sladké vítězství, bych řekla. Ano. Ale myslím si, že se nám to dost povedlo, takže doufám, že se vám to líbilo, tahle ta žranice ve více lidech nám určitě, takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.